Ahoj lidi, já vás vítám u takového krátkého informačního videa. Bude se jednat toho, co a v jaký který den bude vycházet. Takže, aby v tom byl pořádek a já abych to nenatáčel nebo nedával na YouTube vždycky, jak se mi zachce. Ale, teď teda k věci. První teda videa ze Sunnycraftu budou vycházet dvakrát týdně. Vždycky, dejme tomu úterý jeden díl a potom třeba čtvrtek nebo pátek druhý díl. Prostě jako další díl, ne druhý díl. Proč úterý? Protože myslím, že to pondělí, když bude škola, tak to je takový to náročný pondělí po víkendu a tak. A ten čtvrtek nebo ten pátek, to je takový, že přijdu domů a tak. Takže je to takový lepší, asi teda úterý a pátek budou vycházet videa ze Sunnycraftu a sobota a neděle nebo sobota, no asi spíš jenom sobotu, bude vycházet herní koutek, kde nebude Minecraft, takže ten herní koutek, co jsem teď nahrál, smažu. A budou tam pouze videa mimo Minecraft, například Euro Truck Simulator, opět se k němu vrátím, nebo Rocket Racer a takovýhle hry, Call of Duty 2, a nebo i něco z GTAčka, Vovka, jak slibuju. Dále potom budu natáčet informačky a nejspíš i nějaký jiný videa, jako třeba pokr, ale to bude taková ta zvláštní skupina prostě videí. Takže jsem vás takhle jenom chtěl trošku obeznámit, jak budu natáčet videa, kdy je budu natáčet, samozřejmě budu si je přetáčet, takže pouze víte, kdy co bude vycházet. Já vám teda děkuju za zhlédnutí, opravdu krátký video a u dalšího let's play ze Sunnycraftu či z jiného videa se uvidím, ahoj.